Sponzorem této epizody je sázková kancelář Betano. Krejčí a to je Dočka, který pálí gól! Ok, Spartianky a Spartani, vítejte u další epizody podcastu Spartianských novin. Jako první je nutné vám všem poděkovat za podporu. Díky, že nás odebíráte, sledujete, kde se dá, taky na Hero Hero, vy, kteří předplácíte. My jsme pro dnešní epizodu zalovili ve vodách, řekněme, bývalý hráč AC Sparta Praha. Je tady s námi Matěj Půlkrab. Matěj, ahoj. Ahoj. Matěj, ahoj. Ahoj. Se mnou samozřejmě můj oblíbený sparring partner Zdeněk Koucký. Čau, Zdeňku. Ahoj. Děkuju. Ok, asi se na to rovnou vrhneme. My pořád ještě všichni máme v paměti vlastně vaše boleslavské vystoupení na Letní. Tak Matěj, jak bys to komentoval, když je to první, jako teďka trkne zpětně, téměř 14 dní? Myslím, že pro nás krásný bod, takhle bych to komentoval, no, jako... tam to bylo po zápase, až se mi došlo, že jsme vlastně hráli o jednoho víc, i když to tak nevypadalo a... jako měl jsem v sobě furt to, že jsem chtěl i vyhrát, no, že si myslím, že, ten, že tam pak jako jsme byli šťastní z bodu, ale myslím si, že zbytečně jsme se na to upínali, že tam ten bod jako můžeme získat, že to pro nás bude taková malá výhra. Takže pak samozřejmě Sparta měla takový tlak, nemyslím si, že měla úplně nějaký šance, ale až vyplynulo to z toho, jak jsme byli moc jako pasivní a měli jsme tu vidinu toho bodu. To si myslím, že je pro každý klub vždycky na Letný super. Zdeňku, ty možná z druhé strany, jak jsi nespokojený se ztrátou dvou bodů z pohledu Spartanů? Tak asi v kontextu včerejšího zavání Slavie, tak to bolí o to víc. Na druhou stranu zaplať pán Bůh asi i za ten bod. Bolí to dost, myslím si, že ale Sparta v tom utkání jako spíš ten druhý poločas byl zajímavý. Podle mě Polka dost často, vlastně výhradně druhý poločas bránila, jestli pamatuju správně. Byly tam spousta jako náznaků, promarněné šance, vzpomínu si z hlavy asi Olatunji, možná Kuchta tam něco měl. Ale otázka, jestli Olatunji nebo potom v tom offside, už se neviděl zpětně. Jo, já si myslím, že jo, jsme to řešili. No, jo, jo. Měli video, že tam byl. Ale v finále jako asi jako zasloužený vloženě bod, no, Bolky, no. Tam, okay. Tam asi k tomu není moc co říct, než že to byla ztráta z naší strany, velký zaváhání. Ještě se budu si minutách dostaneme k osobě Davida Houbka, nicméně z tvýho pohledu, jak vlastně ten tým byl připravený na to utkání, protože Sparta, mistr ligy a vlastně tým, který doma zas až tolik nestrácí, takže byli jste tam vloženě jako namotivovaný to urval body. Já vím, že to je kliše, protože ten zápas chceš vyhrát tak jako tak ve finále, ale bylo tam nějaký speciální připravování se na první tým v tabulce? Neřekl bych, že úplně nějaký jako speciální připravování. Bylo to všechno v rámci toho, jak se připravujeme na každý zápas. To, že jsme změnili nějak rozestavení, tak to bylo z toho, že chceme uspět a že jsme si mysleli, že to, nebo hlavně trenéři v prvopočátku, že to na Spartu může fungovat. Takže bylo to speciální v tom, že jsme tohle změnili, ale nemyslím si, že to bylo tím, že to byla Sparta, ale zkrátka tím, že jsme si věřili, že v tomhle můžeme uspět. Možná dodám ještě jednu věc, že teď mě napadlo, že vlastně Sparta vždycky letošní sezóně ztratila dvakrát s Bolkou, vždycky v případě, kdy Bolka měla takový ten lauf, kdy se jí hodně dařilo. Bylo to pod trenérem Jerolímem, kdo byl předchozí trenér? Kulič. Ty jsi dva, Kulič, ano, hodně retro. Kulič a potom teďko pod Holubkem a mně se vlastně jako ten výkon fakt líbil. Myslím si, že ta Bolka je hodně takový jako nevyspytatelný tým. Kort doma, moc fanoušku tam nechodí přímě. A je to jako záhada pro mě, že jsme tam vlastně rupli. A jako asi co k tomu víc dodat, no, než že to bylo jako... Myslím si, že jsme strany hodně v obou jako... případech byli jako dobře připravený, jak na podzim, tam jsem vlastně byl vykartovaný, jsem nehrál, jsem koukal z tribuny a je vždycky potřeba vědět, v čem máme tu sílu a myslím si, že tam to bylo, na podzim to bylo ještě víc, že jsme hráli víc z bloku a víme, že jsme tam měli prostě v té době ve velké formě hrající Vasil Kušej, že jsme se mohli opřít o Jusufa a vlastně všechny ty šance na podzim byly z takových breakových situací, kdy Sparta, myslím, že to měla i teď a
to právě se vracím k tomu, že si myslím, že jsme mohli i vyhrát a potrestat Spartu tím, že měla vlastně takovou tu dominanci a nechávala vzadu dva, maximálně tři hráče a to se stávalo i vlastně na podzim v Bolce, že pak přišla nějaká ztráta, tam vlastně byla i ta chyba Panyho, že si myslím, že už tam byl takový to, že to je vždycky z té převahy se vám zdá, že nemůže se vám nic stát a najednou, najednou se tam někdo uteče tam a je z toho šance a může z toho být gól. A to si myslím, že spojovalo obě ty utkání, že jsme na tohle byli připraveni dobře. Se tam možná tebe, Víťo, jak jsi vnímal ty vlastně stažení Marka Matějovského, protože mi přišlo od té doby, co odešel, tak Bolka se dost stáhla dozadu. A myslím si, že to byla ta příležitost, že kdyby tam zůstal Maťák, tak si myslím, že by to teoreticky mohli otočit. Tak já, pokud se dobře vzpomínám, tak ono nahrazoval Dan Mareček, což vlastně je taky odchovanec Sparty jednak a hlavně to je hráč, který si myslím, že má jako velmi slušnou kvalitu na ligu, byť taky to není úplně nejzkušenější hráč, tak ať už to bylo jeho angažmá tuším na Slovácku, tak teďka vlastně u vás v Bolce je to podle mě jako, já bych ho třeba hrál častěji, nebo ne častěji, protože on nastupuje samozřejmě, ale to, že tam nastoupil v tom průběhu toho utkání, tak podle mě byl logický krok, taky Maťák nejmladší, že jo? A já bych zkusil parafrázovat Voryho, našeho kamaráda, followera z Instagramu, Twitteru. Kde říkal, že Maťák opět podá nejlepší výkon sezóny proti Spartě, jo? Ale Matěj, já se teďka zeptám na jednu jinou věc, a to je to, a ty jsi říkal, že je potřeba vědět, v čem jsem silnej. V čem by si posoudil nebo ohodnotil sílu Sparty teďka, že je nejsilnější? Jaká oblast? Je to jejich nastavení v hlavě? Byť proti vám to zrovna úplně v hlavě jako nezvládli? To musím říct, že jsem to řešil, teď nevím s kým, ale že to je třeba rozdíl oproti tomu, když jsem tam byl já, že a z toho jsem se bál při tom našem zápase, kdy jsme vlastně vedli 1-0, a s někým jsem se tam bavil na lavice a viděl jsem, že jim prostě nefunguje napadání, že my jsme tam vysunuli Suchoše, vlastně prostředhali jsme tu trojku a jim nefungovalo napadání. A to si myslím, že ve všech ostatních zápasech, kromě toho našeho, byla obrovská síla Sparty, že klidně o půli dokázali úplně přehodnotit veškerý napadání, veškerou rozehrávku, když jim to nefungovalo a měli vlastně ty plány a bylo pro ně překvapením, že s náma se jim to vlastně nepovedlo, že do té doby, než jsme jako zalezli, tak stejně jsme pořád byli schopni z toho vyjíždět a nachytávat ty volné prostory, kde to Sparta měla. Takže tohle vidím jako dlouhodobou velkou sílu Sparty. To reagování asi z trenerského štábu na to dění na hřišti. To si myslím, že a samozřejmě kvalita hráčů, když jsou ve formě, to se nemá cenu bavit, ale myslím, že tohle je velká teď výhoda Sparty. Ty jsi řekl, že se to hodně zlepšilo od doby, co jsi odešel. A tak tehdy to bylo, řekněme, prvek, který si cítil jako útočník, protože u toho si přímo u napadání, že jo. Takže si cítil, že to je někde, kde máte jako dlouhodobě rezervy. Tak není to jenom o napadání, je to o tom, že jsem cítil, že když nám to nejde, že jsme prostě občas pak neměli ten plán B, jako. To bylo takový, jo, zase můžu se bavit o tom, jaká tam byla kvalita hráčů a tak dále, ale vlastně tohle to vidím, že i když Sparta dostala někde blbý první gól, já myslím, že i to s Bohemkou jsem teda neviděl, ale taky dostali první gól, občas se to stane a jsou schopní na to zareagovat a ten zápas ještě vyhrát klidně velkým rozdílem. Zdeňku, už nebudeme to omílat dlouho, Angel Preciado. Jaký máš pocit z toho, co se stalo a obecně z ní? Toho otvíráme naši achilovou patu momentální. Jako zajímavá situace, no. Nevím, co se mu v hlavě děje, já jsem to teda dost výrazně odsoudil, hlavně na tom Twitteru teda. Nelíbí se mi, když hráč udělá stejnou chybu v rázu nesportovního chování tohle rázu. A jako rozhodně to odsuzuju, myslím si, že doufám a věřím tomu, že tým mu za to dal adekvátní flastr. Ale pořád doufám, že zůstane a zpamatuje se, no, protože hledat pravýho obránce nám tak zhruba od roku 2016-17 moc nejde. Zkoušeli jsme to různými hráči typu Sáček a podobně a nešlo nám to. Chudák tam musel nastupovat. Ano, chudák. Takže... Ne, tak on se to vyžíral, že jo, protože tím, jak byl univerzální, něco jako předtím Lukáš Mareček, že jo. Tak se s ním lepila sestava a to ti úplně nepomáhá, když rotuješ. A teď si jde na pravém beku pro titul. Ano, teď jsem to přesně chtěl říct, že teď je v Polsku a hrál. Tam zase byl záložník a zase šel do prvního obránce. Tak teda vlastně celou sezónu a ještě na nějaký koly. Dal gól dokonce. Ano. A dokonce do soupeřový brány. Ano.
No ale long story short, jako za mě je to šílený jako chování, vůbec to na to hřiště nepatří. Můžeme se bavit o tom, jak moc velký zákrok to byl, nebo jak moc bolestí to bylo. Někteří říkali, že se jako rychle jako ohmát, že se hned omlouval. Nevím, jako prostě máš se na to bacha. Tam to přesně bylo vidět, to je jako zkrát, že pak se to nedovolil. A i kdyby to byla jako náhoda, stejně si zodpovědný za svoje tělo, takže prostě jako nemáš se takhle jako vohánět a tak, no. Za mě největší, nebo co tohle, že to je samozřejmě šílenost, že to nemůže udělat, že to udělal na toho Bořila, myslím, nebo jako předtím, tak za mě nejhorší, že vlastně pak chválili všichni Sakalu od nás, že si to jako uvědomil a že na to jako upozornil a skácel se k zemi. A nejhorší je, že on kdyby tohle neudělal, protože já jsem pak čet, když opadne vždycky taková ta hysterie, že je to šílený, co udělal a tak, tak začali lidi řešit to, že přece to Sakalu nemohlo bolet a tak, jenže on kdyby, já jsem to přesně říkal. Ale to bylo naopak udělal stejně. Já jak tohle jako neumím třeba, tak já jsem si přesně říkal, že bych udělal jako, ježiš, co děláš, jo, jako. A nikdo by to neřešil. A pak se hodně řešilo tady to simulování a opět musím říct, že ho k tomu donutí vlastně rozhodčí tady k tomu chování, protože prostě v lize, jakmile člověk nezařve, tak ten faul na ní písklej není jako ve většině případů. Akor takovýhle věci, co nejsou Petra na první dobrou vidět, takže jsem pak právě slyšel hodně odsuzování jeho, ale on kdyby to neudělal, tak Preciado červenou nedostane, o to jsem přesvědčený. A nám to pomohlo, že? To souhlasím. A ještě bych dodal jednu věc, že za první není to poprvé, byl to s tím Bořilem, ale ještě v derby, když jsme hráli, ty nevím, jestli venku nebo doma, tu už asi jedno, tak udělal v podstatě, vlastně venku, udělal to samý a my jsme to byl na provoda a nebyla to červená a odpustil mu to a vlastně úplně stejný chování, no. Za mě je to určitě věc, která jako nepatří, no hlavně do Sparty to nepatří. Nelíbí se mi to a neměl bys to dít, no. Čím to vlastně může být, že Sparta má nejvíc červených karet v rámci evropských soutěží vůbec teďka? Je to, myslíš, že to přemotivovanost? Protože to si myslím já. No tak asi bychom si museli dořadit ty červený, jaký jsou. Já nevybavím si určitě všechny, vybavím si Krejdu v Teplicích, kde hasil nějaký problém, když šel někdo sám na bránu. Vybavím si Rineše. To za mě, já proti těmhle faulům jsem za to letos už dostal asi 3 žlutý. Takový to, že máte někde ruku a někdo do vás naběhne, chytí se za obličej. Přijde mi trošku, že teď, kdykoliv se někdo chytí za obličej, tak se hned píská automaticky. Takže to byl ten Rineš, to za mě prostě, nevím, tohle to je za mě to na červenou jako není. A nevím, kolik jich bylo za tady ty ústřelky typu Preciada, protože... No, 4 bych řekl. Karabec vlastně, taky nesnažil. Jo, taky, a ta hasil vlastně jakoby špatnou rozehrávku, že jo? Já si byl jako Karabec, Preciado dvakrát, to byly takový, Krejda dostal v Teplicích, nevím, jestli ještě nějakou. Ale... Jo, jako byli jich tolik, že už to nepamatuju. Jo, no, ale jo, tak něco přesně sadílek, taky to vyplývá ze situací a může to být i tím, jak Sparta hraje na riziko. My jsme v přípravě měli třeba, že hrajou hodně vysokou obranu, takže pak, když se něco stane a tam mají takovou kvalitu třeba Kajdena, který se mi jako líbí, který dokáže hrát takovýho toho playmakera a oni tak věří, si myslím, že když se pak něco nepovede, něco se zkazí, nějaká sklepka, tohle, tak to může jít do hodně otevřený obrany a pak není daleko k tomu to hasit vlastně na poslední chvíli. No. Já když bych to otočil, tak z tvýho pohledu tlačíš bolku, kde by se dal Spartu, tlačíš bolku, můžeš otočit zápas na 2-1, jsi v nějakém laufu po gólu, že jo, na 1-1 a tvůj spoluhráč ti udělá takovou chybu, že vlastně úplně jako s prvnitím jako chujovinu, že se nechá vykartovat červenou kartu za nesportovní chování a oslabí tým natolik, že vlastně se tvůj soupeř dostane do nějaký jako větší pohody, řekněme. Komfortní situace. Ano. Velice komfortní situace. A jak by si reagoval ty v kabině, když už by to bylo jako opakovaný jev? Protože mimochodem ten kontext je takový, že podle mě se zápas v Plzni už psal v tom derby, kdy se nechal vykartovat Preciado, protože ta pravá strana vyloženě hořela v Plzni. Takže v tomhle i kontextu, když bys si to dal, tak jak bys si reagoval třeba v kabině? Jako nedokážu to představit, no. S pár hráčima jsem po zápase mluvil a byli hodně vytočený. A nevím, jak to teď funguje, taky jak, jestli on si to uvědomuje, jak to vidí on, ale myslím si, že to jednoduchý mít nebude a ještě asi hodně bude záležet přesně, jako se stalo po derby
ta Plzeň, tak jak se budou vyvíjet další zápasy bez něho. Takže teď to na Bohemce zvládli, teď myslím, že doma mají Ostravu. A pokud by se něco zase takového stalo, tak si myslím, že to bude mít těžší, než když se to všechno vyhraje, je to malé, že? Krásně jsme se přesunuli na to, co Spartu čeká, a to znamená velmi těžký zápas s Baníkem Ostrava. Jak vidíš, Zdeňku, šance Sparty? Baník bude určitě hodně těžký, bude nemotivovaný, zejména hlavně proto, že Baník hraje líp venku než doma, doma to moc nejde paradoxně. A já očekávám velmi, velmi tuhej boj a bude to těžký, no. Čekám asi víc soubojový zápas, než že by to měla být nějaká hezká herní podívaná. No, ale očekávám 3 body. No takhle musíme bodovat. A Matěj, si hráč, nejsi hráč Sparty, takhle to řeknu. A věří Spartě na titul? Jako věřím, ale asi bych jako na to nevsadil, že na co mám. Takhle, když bys skončila jako v první základní, základní části, tak... Tak, no, myslím si, že to bude jako hodně důležité, viděli jsme to loni. Já si prostě myslím, že loni, kdyby Slávě na konci roku nezaváhla někde v Hradci a tak, že by to v té nastavě zvládla, protože vlastně to bylo nakonec bodově vyrovnaný, ta liga. A takže si myslím, že... A každý, kdo hrál za Spartu, za Slávy, ví, jaký to je rozdíl hrát na Spartě nebo na Slávy, takže z tohohle pohledu je to hodně důležitý a že jsme se o tom bavili s panem Bráje po zápase, že z toho byl jako z tohohle pohledu hodně zklamaný, že jim ty body můžou chybět právě v tomhle, že třeba ještě v té nastavbě samozřejmě je do zápasu, kde to můžou zvládnout, ale ta výhoda toho jít první z nastavby nebo do nastavby je si myslím hodně důležitá. Já si taky myslím, že ta řekněme bonifikace toho, jak si nalosovaný vlastně proti něčemu soupeřům je extrémní ve prospěch toho prvního. A tím, že hraješ s třetím až poslední kolo doma, kdy už teoreticky jakoby může být rozhodnuto. Takže to v Spartu jakoby hodí trošku se tím do sedla, což se stalo přesně loni, kdy vlastně ten poslední zápas v Liberci, jsme ještě v 90. minutě prohrávali, nebo byla remíza, už to přesně nepamatuju, to byly ty dvě penalty, které vlastně Ivermobil v obě proměnil. Takže všechno se mění, ale je to ligová soutěž a na lize je krásně, že vyhraje ten, kdo je prostě nejkonzistentnější, protože když jsme se koukali na mini tabulku Plzně, Slavia, Sparta, tak Plzeň vede, že jo, má 9 bodů, Sparta 5, Slavia snad jenom 2. Ale Plzeň ztrácí s Karvinejma, s Libercema a to se Spartě naštěstí tolik neděje, takže... To bylo slaví. No, dvakrát dokonce. Takže si myslím, že právě ta konzistence teďka, ty dva zápasy, si myslím, že tu Spartu zase trošku srovnají, nebo po tom nepříjemným březnu, kdy dostalo jako klapce hrozný. Si myslím, že nás to trošku jako zase vtáhne do pohody. No a důležitý je, že zase včera ztratila Slávě, no, že... Teď, kdyby si to Slávě prostě hlídala, tak i na tu hlavu to je, že byli teď v takový pohodě, všichni najednou zase začali říkat, jo, to je hezky. Teď zase říkali všichni, že titul má jasný Slávě, že jsou ve velký pohodě, že si to zvládnou uhrávat tak. Celý dnešek všude čtu, že takhle hrozná Slávě nikdy nebyla, to, takže to je na tom vtipný a myslím si, že se to fakt bude rozhodovat až tý na sobě, no. A ta Plzeň je takový zajímavý jev, no. Ta vyloženě o titul nehraje, ale píše vyloženě scénáře. A kdyby Slávě včera vyhrál, tak si troufám tvrdit, že už si to uhraje to první místo. A protože tam už má, koho tam má, Olomouc doma a venku má Hradec Králové. Jako, jsem to už vrátil. Zase Hradec. Ale venku. A bez Koupka, no. A dneska jsem se zrovna o tom bavil se Slávistou jedním, že říkal, že bilance Koupka je z 8 zápasů, jo. Na 6 výher, jako na Trpišovský. To je hodně extrém. A jako musím říct, že mě to leto strašně baví. A je to strašně zajímavé. Rozhodou detaily, rozhodou malý zaváhání, malý chyby. A jenom pro porovnání minulou sezónu v téhle době, v téhle části, tak bylo snad o 4 body míň. Jsme měli a byli jsme první. Takže, nebo nebyli jsme první, byli jsme druzí. To je jedno, ve finále. Ale tím chci říct, že ta liga se každým rokem zkvalitňuje a fakt rozhodují maličkosti a je to strašně super. A tím zaváhaním včerejší Slávy mě to strašně začalo ještě víc bavit. A jsem zvědavý. Ano. A jsem samozřejmě zvědavý, jak to dopadne celý. No. A pevně věřím, že skončíme první. Pokud jo, tak po titulu tak nějak už moc nepochybuju. Já jsem takový krásný. Radikální posledních letech, no. Čím jsem starší, tak už mám potom jedničku a nulu.
Ale Mati, Zdeněk říkal, že se liga zkvalitňuje, ty nehraješ týden. Souhlasíš s tímhle tvrzením vlastně? Protože mě to zajímá jako z mýho osobního pohledu, třeba to, že vidím, že tam v těch patrech fotbalu, kde jsem já, má divize třeba krajský přebor, že se to jako zlepšuje opravdu, že to přicházejí třeba ročníky 2000 a mladší a ty prostě umí hrát fotbal už trošku jako jinak. Byl vychovávaný trošku v jiném stylu. Souhlasíš s tím, že i liga je lepší? No v čem jako, musíme si říct. Obecně, že celkově, tak v konzistenci bych řekl. V herní, nějaký... hráčské kvalitě, konkrétně hráčská kvalita. Jako individuální hráčská kvalita? To si myslím, si, že ne. Že jako individuálně, se podíváme na Spartu, tak kdo tam zve tu individuální hráčskou kvalitu? Češi to asi jako nebyli úplně teď, ne? Takže teď kolik hraje Čechů v základní se to proti nám hráli 4, myslím. Takže, nebo takhle, bavíme se o lize, ale ty jsi mluvil, že tam chodí mladší ročníky, jako, tak to si myslím mluvil o Češích. A tady si myslím, že hráči jako Birmančevič a tak, ty prostě v ostatních týmech v lize nemáme, že ty prostě musí přijít ze zahraničí. A takže si myslím, že nějaká individuální kvalita, když si vzpomínám, když jsem začínal, tak ty hráči, jako, tak to tam zrovna Matějovský, byl tam Laffy, byl tam Bořek Dočkal, já nevím, Mario Holek a ty hráči byli, výborní. To samý, když jsem hrál v Liberci, tak když se podívám dneska na tu sestavu, tak tam byl, že Coufal, Hovorka, já nevím, Pokorný. A tak ty hráči byli dobrý, ale myslím si, že to nejvíc vidíme na té Spartě, Slávy, potažmo Plzni, že jsou schopní teď konkurovat v té Evropě. Asi jako, že třeba i my jsme tenkrát vyhráli skupinu Evropské ligy, ale asi to nebylo úplně takovýma výkonama, jako třeba Sparta hrála letos proti těm velkým týmům. Že jsme vždycky byli schopni to uhrát třeba na výsledek, někoho porazit nějakou taktickou změnou, nějakým překvapením, standardkou. Ty výjimeční hráči tam byli, ale možná je to o té konzistenci, že ten tým a že je jich fakt 20 těch hráčů a dá se to točit. No. Ale když se podíváme na ty spodní patra té tabulky, tak si myslím, že nebo nebyl bych úplně takhle jak to řekl. No, jako neřekl bych, že to platí úplně, úplně obecně, že by se liga zvyšovala nebo zlepšovala, protože když jsem začínal, tak to jako ty hráči nebyli o nic horší, si myslím. A nezlepšují se spíš trenéři? To si myslím, a nebo tomu jsem se chtěl taky dostat, že si myslím, že daleko, nebo to je úplně jasný, že se daleko líp pracuje s čím dál mladšíma klukama, že i když jsem pak viděl, vlastně když já jsem šel do Ačka Sparty, tak my jsme nějakou taktickou věc, nebo vůbec nějaký rozestavení, nebo něco jsme řešili od 16-17 let třeba poprvé. Začali se dělat nějaký testy, ale které jsou z dnešního pohledu, je to 8 let, 7-8 let a z dnešního pohledu je to k smíchu, co se dělalo. A teď kor v těch velkých týmech ta příprava je taková a ty drobnohledy a teď já mám na Spartě spolužáka ze střední, jsem se s ním potkal a on dělá mi říkal, že dělá videoanalytika pro mládež, jakože to, co má Ačko, tak on dělá pro mládež, natáčí zápasy, rozbírají se, no tak to, to samozřejmě je, už jenom není tak dávno, ale je to nepředstavitelný. A to si myslím, že ty hráči může strašně posouvat a čím dál si myslím, že to bude i v těch menších klubech a tímhle se ty hráči budou určitě zlepšovat a budou z těch akademií a z těch mládežnických výběrů vypadávat lepší a lepší hráči. A pak si myslím, že se to dá poznat na reprezentaci samozřejmě. Což mi napadá, mluvíme tady o nějakém lokálním jako našem zlepšení v rámci té práce celkově v tom podhoubí, co se dělá už od malička a samozřejmě řekněme, že Sparta na to má nějaké jako finance, zdroje a tak dále, může si dovolit zaměstnat na každou kategorii 5 trenérů. Ty jsi byl v Sandhausenu, jak pak vidíš výchovu v Německu? Když tam nebyl dlouho, tak přeci jenom si k tomu přičich. No to hodně lidí se mě samozřejmě na to Německo ptá, jak jsem to viděl a tak. A i třeba s Jarem Holubkem jsem se o tom bavil a tak. A můj největší takovej, no to možná bude takový kontroverzní názor, ale prostě si myslím, že když jsem to viděl v Německu, tak si prostě myslím, že v Česku není tak těžký se dostat do ligy. Jako je nás tady prostě daleko míň, že už jenom v té druhé německé Bundeslize jsem viděl na těch hráčích, jak moc
si to museli vydřít, aby se vůbec dostali do té druhé Bundesligy. A ta kvalita těch hráčů byla taková a přicházeli z mládeží ze všech různých, ať už v tom mém týmu nebo v celé lize. To byli hráči vlastně z ligových týmů, třeba buď na hostování, nebo i tam už skončila smlouva, nikdo s nima nepočítal, tak šli do druhý. A už si to museli jako, bylo vidět, že si to strašně jako museli vydřít a že to nehodlají prostě pustit jako a trošku jinak se tam pracuje, si myslím, s takovým nějakým egem a tak, že my tady pořád hrajeme na týmovost vlastně odmala. Máme to, já to sobě mám třeba extrémně, já když půjdeme prostě dva na kasu, tak vždycky nahrou do prázdný. A tak prostě ať je to gól, ať to máme a jo, tam jsem nezažil, že by mi někdo nahrál do prázdný nebo penaltu, tak se tam 10 lidí o ní popere prostě. A protože oni se tady chtějí prosadit, to je jejich práce, oni chtějí ty peníze, oni chtějí vejš a už si to vydrželi, jsou tam a oni jsou ten hlavní, na koho se kdo bude dívat. A je to takový úplně jiný myšlení, si myslím. A je dobře, jak to máme nastavené v Česku podle tebe? Já nevím, jako mojí povaze to vyhovuje, jo, je to jako, ale myslím si, že třeba, když zase zmíním Vasila Kuše, který tam vyrůstal, tak já to v něm hodně vidím, si myslím, jakože tady to přesně jsem tam poznal, tady, že to teď vidím tady v tom českém prostředí, tak on taky jako hodně si věří a tak to není nic špatného, já mu to někdy závidím, že to, oni si jako hodně věří a hodně chtějí, aby to bylo jako o nich a oni budou sbírat ty body a tak. A samozřejmě ty nejlepší hráči tohle asi prostě mít musí a jestli to je lepší nebo horší, tady zase jako, já nevím no, jako těžko se to hodnotí, protože my jsme vždycky měli ty úspěchy, si myslím, založený jako na týmu. Já, když jsme byli třetí třeba v Liberci, tak takovou partu, jo, tam nikdo nebyl takovýhle, že by byl úplně egoista a tak, ale hráli jsme tou partu, měli jsme prostě poskladaný tým z druholigových hráčů nějakých a hráčů třeba, co nikdo nechtěl, ale měli jsme tak úžasnou partu, že jsme se dostali na třetí místo, což v té době bylo jako první v podstatě pro nás. A bylo to partou, jo. Ale pak třeba to může vyjít tak, že tam bude 10 lidí, kteří tu budou hrát na sebe, vůbec si nepozdravej nebo to, ale bude to tak fungovat a budou tak dobrý hráči, že to může být taky úspěšný, jo. Myslím, že to nejde jako zase paušalizovat. OK. Ale napadá mi taková, řekněme, srovnání. Ty jsi mluvil o tom, že i v té druhé lize německý jsi viděl, kolik lidí to má vydřen. Ty jsi na konci svého, řekněme, dorosteneckého věku zažil juniorskou ligu, což teď už není. No, já jsem ji nehrál. Nehrál si, ale v té době jakože byla v nastavení českého fotbalu. Teďka máme druholigový Bčko. Myslíš si, že i to je něco, co může zase ty mládežníky posunout rychlejc do toho profi fotbalu? No určitě, no. Tak jako z té juniorské ligy, kdo ji hrál, si pamatuju jako fakt zase Michal Sáček, si myslím, ten ji hrál jednu, dvě sezony. A jinak to tam odtud si myslím, že se nikdo úplně neprosadil pak jako do ligy, kdo už tam vlastně jako skončil, že si myslím, že ty hráči buď to přeskakovali, anebo v té juniorské jako zkejsli, no, že to nebylo, že to, ta, myslím, že ta druhá liga je, teď já nevím, jestli jsem jí hrál na Spartě nebo ne, jako třetí jsem hrál určitě, že bylo třetí Bčko, ještě v třetí a už to je prostě lepší, že? Už jenom ten smysl toho, že v juniorský se nesestupovalo, takže žádný tlak a prostě v lize tlak je, že to jako od prvního dne, co přijete do ligy, tak mě bylo 18 a jako nechci to pokazit Bakošovi, jako který hraje o svoje peníze, má nějaký poslední roky kariéry a je tam tlak, není to jako, že tam přijdu vyzkoušet a uvidíme, jestli se to podaří nebo ne, jako někoho nezajímá, že to je druhý ligový zápas, neuděláš, co máš, tak jsem dostal pořádnýho zjeba třeba od Trpišovského jako prostě, a nikoho to nezajímá, takže to si myslím, že to bylo špatně nastavené v tomhle, že to byla taková soutěž jako pro zábavu, no. Zatím, jak bys si ty představil ideálně, aby v českém fotbale bylo nastavení v rámci právě toho dávání šancí mladým, protože jsou taky státy, kde se uvažovalo o kvótách pro mladý, že? To je dlouhodobě jako strašně složitý téma, kortzral zejména ve Spartě, protože prostě tady hraješ na body a potřebuješ prostě vyhrávat, nemáš ten tlak obrovský. A dávat ty šance mladým je o to těžší. Naopak vidíme, že se můžu zapojit do tréninku s A týmem, někdy vykouknout do zápasu, třeba Kaštánek si vzpomenu. Ale myslím si, že je pro ty mladý strašně dobrý, že mají tu konfrontaci s druholigovými hráči v tom Bčku.
a že naopak i v tom Bčku zůstanou, když se mi v Ačku nedaří, vystřelá Karabec, Vitík, rozehrajou se tam, zase se vrátí do Ačka. A myslím, že to je daleko lepší i pro ten klub, protože mi přijde, že líp jsou schopni monitorovat ty hráče, že mají u sebe, než aby je dávali někam na hostování, co si myslím, že ta juniorská liga asi sváděla víc tomu, je víc pouštět do hostovaček a už se tak nějak ztratili v davu. Přáním, jo, ale myslím si, že to Bčko je rozhodně lepší pro nejen Spartu, ale pro obecně kluby. A dávání šanci mladým, já jsem jedině pro, ale prostě se musí zasloužit. Tam jako, já si myslím, že to není jako o ničem, jako že by nechtěli dávat šanci těm mladým hráčům, ale prostě buď na to máš nebo ne. Tak jako Hložek hrál od 17, nikdo nenapadl, že by nehrál. Byl dobrý, zasloužil si to. A ta Karabec taky, že ten hrál taky od 18, od 19, něco takového. No jasně, to přišlo rok po něm vlastně, jakoby, že, ale tam zde je jako vtipný, když si řekneme, že Kara je tam jeden ze služebně jako nejstarší v tom současném týmu. Vlastně zvítězil jsem to trojky, že jo. A už jsou tam nějaký ten pátek a nelze říct, že by, byť třeba nemají úplně extrémně nejvíc vytížení, ale prostě jsou jako členem kádru, podle mě, na který se může spolehnout. A tak padlo tady téma hostování mladých hráčů. Ty jsi to sám zažil, nejednou. A dalo ti to ať už Bohemka, nebo Liberec? A to bych navázal na tohle, jako to dávání těm mladým hráčům šancí kor na Spartě, ale já si myslím, že v každém ligovém týmu když se někdo nechytí na Spartě nebo ještě na to nemá, tak ho může Sparta dát na hostování do ligy. Když někdo se nechytí z nějakého týmu ve spodní, tak chodí do druhé ligy. A myslím si, že to je jako lepší, než ho tam dávat na 10 minut. To asi jako není žádná novinka, ale že na tom není jako nic špatného, že bych ho tam musel tlačit, tak ať si ještě rok, dva zahraje jinde. Jako když ho to v tom, když to v něm ten klub vidí, tak on si ho zase stáhne a bude tam hrát. No. Tak já jsem to zažil vlastně hned z 19. Jsem najednou mohl jít do Liberce, tak jsem neváhal a sedl jsem na autobuse a jsem do Liberce a pro mě to bylo v tu chvíli úplně vlastně jako jedno. Mě kdyby řekli, že jdu na hostování jako ne, do Náchoda, kdyby hrál ligu, tak jedu. Jako mě, to byl to ligový tým, já jsem věděl, že ve Spartě budu na přípravu a pak to vypadalo z největší pravděpodobností, že půjdu do Vlašimi. Takže tam, jako říkám, jakýkoliv ligový tým by se ozval, šel bych hned. A to jako bylo by pro mě úplně nepředstavitelné odmítnout ligový tým v 18 letech, který jako stál o to, abych tam šel jako aspoň na přípravu to zkusit a to, že si mě tam pak nechali. A to, co mi to dalo, tak to je úplně jasný, že? Tak byl tam trenér Trpišovský, byl tam celý ten trenerský tým, co je u Slávy, no teď to už tam není Jarda Kestl, ale co tam byli doteď až. A jak jsem říkal, sešel se tam skvělý tým, jak dalo mi to jako jak lidský, protože jsem v 18 vypadl z baráku do Liberce, jako postarej se sám. Taky jsem si myslel, že jsem jako hvězda, protože v 19 jsem měl za podzim asi 25 gólů. A najednou v tréninku jsem nebyl schopný prostě zpracovat balón a tak, protože to bylo všechno rychlý, silový a tak. A dali mi nějaký čas na to a pak jsem naskočil vlastně do ligy jako střídající hráč. A v tu chvíli už mě začali brát jako ligovýho hráče, takže tam si myslím, že kdybych tam neodešel, tak ta cesta by trvala daleko díl. A Bůh ví, jak by to dopadlo ve druhé lize. Já jsem říkal, tam, jo, tenkrát jít do druhé ligy, tam se nemuselo zadařit a už to, jemu se nedal góly ve druhé lize, jako, tak to asi není úplně. Mohlo se to stát, takže já si myslím, že to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát v té době. Přemýšlím, co obecně máš, nebo jaký máš názor na prodej mladého talenta, řekněme, do nějakého prvoligového týmu. S tím, že ten klub má, mateřský klub má předkupní právo, je to lepší než hostovačka? To já nevím, no, jako mě to v podstatě přijde to samý, jo? Protože jako ten tým, který dává ty předkupní práva, tak to asi se budeme bavit o Spartě a o Slávě, že? A ty peníze budou mít vždycky, takže já myslím, že teď jsem četl o tom Červovi, že ho chtěla snad Sparta, nevím, co je na tom pravdy, ale kdyby to tak bylo, tak je to model toho, že stejně ten Červ se sám rozhodnout nemohl, on musel počkat na to, až co řekne Slávě. To jsem měl teď, já myslím, Hašek ze Spartou. Já vyšel do Bamky a zpátky. No a vlastně je to takový hostování, protože oni si ho stáhnou za těch, já nevím, kolik tam může být, pár milionů, který pro ně vlastně nic jako nejsou. A v tu chvíli o tobě furt rozhoduje ten tým, který na to má předkupní právo, takže za mě je to podobný. Já jsem to myslel trošku jinak. Já jsem to myslel tak, že když jdeš na hostování třeba na půl roku nebo na rok,
tak se říká, že ten hráč třeba nemusí být tak dobře přijmutý v té kabině, protože ten tým na něj nemůže dlouhodobě stavět, protože třeba za půl roku, za rok odjede. Tak jestli není pro toho hráče vlastně lepší, že ten klub mateřský prodá. No, statutárně změnit jako kmenový klub. Ano, přesně tak, přesně no. tak. A že potom vlastně máš tu pozici jako jistější. Nebo... Tak mojí pozici jsem nikdy nezažil, že by cítil nějaký jiný chování, takže jsem tam na hostování, ať už od hráčů nebo od, od trenéru, od vedení, takže naopak jako v Liberci jsem zažil, že si mě tam chtěli nechat a tak, že je to jako mrzelo, že musím jít, ale využívali mě, co to šlo, takže že bych chtěl odchůlku jako vůbec a jestli se o tom někdy bavil někdo ve vedení, jako hele, třeba už nám teoreticky se může stát, hele, už nám o nic jako nejde, hrajeme nějaký, teď už teda zají nadstavba, ale tenkrát bylo, hrajeme nějaký šestý místo, tak pojďme rozehrát tady jako našeho hráče, tak to se mi nikdy nestalo. A když jsi zmiňoval, že jsi dal 25 gólů, pak jsi šel do prvoligového klubu, do Liberce, a nebo jsi schopný zpracovat balón, jak náročný to pro sebevědomí je? No, jako musím říct, že ten první, já jsem o tom tenkrát mluvil někde v tom bez frází, nebo kde jsem to říkal, že ten první měsíc byl teda fakt náročný. No. Cítil jsem se jako, jako když jsem poprvé přišel na Spartu vlastně, jako malej kluk a to byl vlastně podobný rozdíl. Já jsem tenkrát jako fotbal netrénoval, jsem trénoval že hokej a hrál jsem jenom jako zápasy fotbalový a najednou jsem přišel do Sparty a tréninky, no a já neuměl zvednout jako balón, nebo jako deset, a já jsem prostě neuměl jako zvednout balón, já jsem nedokop prostě zvápnul jako na bránu a vyloženě, jako až by to zavánělo jako šikanou, protože ty kluci se mu nechtěli jako hrát, jo. A nevybírali si mě do týmu prostě, když si mohli vybrat, tak jsem byl poslední a tohle se mi... Jo, a já naštěstí jsem pak jako začal nedávat góly nějakým způsobem a rychle jsem se jako adaptoval, ale do dneška jako rodiče o tom mluví, že pro ně to jako, že se ani nechtěli si dívat na ty tréninky, který jsem, protože... A teď už vždycky jsme ti věřili. protože jako když tam máte toho kluka, který já jsem byl šťastný na té vesnici, já jsem tam dal spoustu gólů a jsem přijel na Spartu a tam jako všichni už tam byli 10 let, ale 5 let třeba jako takový ty jako Spartani, ty Pražáci a já jsem tam přijel jako z té vesnice, tak to bylo takový těžký, no a tenhle podobný pocit jsem měl, když jsem přišel jako do ligového týmu, že ten způsob fotbalu byl úplně jiný najednou, to je takový rozdíl a přesně zase jako, tam já jsem měl štěstí, že, nebo všude jsem to měl, že mě vždycky vzali rychle kluci a to mi teda tenkrát hodně pomohlo, protože mě bylo 18 a fakt jako starší kluci se samozřejmě začali kamarádit, bavit, začali jsme chodit spolu, já jako jsem tam byl sám v Liberci v 18, tak jsem měl furt čas, tak jsme chodili spolu na kafe, různě nějaký, já nevím, nějaký prostě aktivity jsme vymýšleli, tenkrát tam byla prostě dobrá parta, takže to mi si myslím hodně pomohlo a pak jsem se začal zlepšovat i na tom hřišti a pak jsem dostal tu příležitost a naštěstí jsem jí jako chyt za pačesy. No. Když bys měl poradit někomu mladému, kdo zažívá podobnou situaci jako ty a nehledě na to, v jaký lize, co bys mu doporučil? Za tu, metodu. Tu jako, že se cítí nechtěnej. Ano, třeba. Nebo... Nebo že se cítí jak zbytej pes a potřebuje nabrat sebevědomí. No to tak bylo jenom tím, že jsem prostě trénoval. Dělal jsem to, co mi trenér řekl, jak Trpišovský Houštecký Kessel, tak řekl mi prostě musíš, nevím, pamatuju se tenkrát prostě na mě letěl balon a já jsem byl vždycky jako silnej v dorostenecký leze, no a tady najednou letěl balon a už jsem byl na zemi. Říkal, si musíš se zapřít, musíš to podívat se na hráče nejdřív, odstav si, tyhle všechny věci jsem jako vnímal a fakt jsem je dělal, jelikož jsem nehrál zápasy, tak jsem měl dost času to pilovat a v tréninku jsem se na to hodně soustředil a cokoliv mi jako řekli, tak jsem to fakt nasával a říkal jsem, to je jediná moje šance, jako já to sám vidím, já to cítím, že na to nemám, že mě nemůže dát do zápasu. Takže jsem se snažil připravit tak, abych do toho zápasu byl ready a to přišlo a hned s tím přišli góly, takže to samozřejmě naroste najednou to sebevědomí a říkáš si, že na to máš a že to půjde. Takže rada je víc trénovat? No, jako asi přijímat ty rady, jako samozřejmě ne každý třeba narazí na trenéra, který mu chce pomoct nebo který má na to, aby mu pomohl. Umí to předat, tak. Ale já to štěstí jako měl a měl jsem tam třeba Marka Bakoše, který ho jako moc fanoušku kor Sparty si myslím nemusí, ale já jsem vedle něj seděl, v 18 mě vedle něj posadili, já nevím, kolik mu tenkrát bylo, ale nikdy asi nebyl úplně v očích braný jako největší střelec, on těch gólů dal spoustu a
a musím říct, že mi jako radil tak jako nenápadně, ale šli jsme za sebou nějak na střelby, na nějaký centry a vždycky mi řekl, tady si dej nohu takhle, dej si to. A takový malinký rady. Dej si loptičku teda. A tohle všechno jsem fakt nasával jak od trenéru, tak od tady těch lepších hráčů. Hmm. A když jsem to dělal a dělal, nebo člověk vidí, že to funguje a do toho začne brát kabina a nějaký srandičky, tak se začne cítit líp a když se člověk cítí dobře, tak to samozřejmě jde líp. No. To je možná i dobrá rada pro Angela Presiada, aby se cítil lépe. Hele, já tuhle tu část úvodní ukončím jednou otázkou, kterou vlastně, protože nejsi první profesionální fotbalista, který ho tady máme, nikdy jsem se na to žádnou nezeptal, tak to zkusím teďka s tebou. Jak se mluvíš o hranici 18 let, když jsi tam přišel, jak se vlastně změní tvůj mindset, nebo to, že vlastně z nadějného talentu, dorostence, si najednou profi a musíš to brát jako obživu, protože když ti to třeba neklapne, tak budeš, nevím, plácnu hrát na kytaru, nebo zedníka třeba dělat, nebo cokoliv jiného. jako mindset... musím říct, že se to pak stalo jako... víc prostě prací, to tak je, že určitě jsem si to v dorostu jako všechno víc dokázal užít, že to byla fakt jako zábava, tam najednou se to prostě změnilo v práci tím, že hodně cestování, hodně... Víkendy v prdeli. Tak, prostě je to fakt jako... A furt dokola. Je to full time job. jo, a s tím odpadává veškerý... Korea, mám hodně kamarádů prostě mimo fotbal, a jim skončí v pátek práce a oni jdou prostě si sednout k vodě někam, to mě začíná, já říkám, mě víkend začíná práce. To samý prostě, já už musím myslet 2-3 dny dopředu, musíš myslet na jídlo, na pití, jako aby se zavodnil, tak kordej, když jsou teplá, tak furt na to, jak furt to máš jako v hlavě, což prostě do těch 18 jsem neměl, to mi fakt jako bylo jedno, já jsem tak nějak věděl, že to jako zvládnu. Vůbec jsem to jako neřešil, nějaký takovýhle věci, no a tady už člověk pak třeba i když se nedaří, tak něco změnit a tak a furt hledáš jako co je pro tebe nejlepší a furt vlastně děláš všechno pro to, aby si o víkendu podal ten nejlepší výkon, to si myslím, že jdeš vlastně celý týden na to, aby si podal ten výkon o víkendu a to je asi největší rozdíl, že vlastně od té doby, jak se dostane jako tou prací, tak to mám v té hlavě furt. Okay. Matěj, už jsme to naťukli. Jak se ti vlastně líbí v Lokotrans aréně? Líbí se mi tam. Je tam příjemná partička lidí. jak to myslíš, jako přímo na hřišti? Nebo fotbalově. Jako celý Boleslavy. Líbí se mi to. Myslím, že jsme se tam sešli jako dobrý hráči. A má to úroveň, jak tréninky, tak... To musím říct většina zápasů z naší strany. A jsou tam hráči jako fakt mladý, talentovaný, ale máme tam samozřejmě Marky Suchýho a Matějovskýho, takže je to takový krásný mix. No. Užívaj si vlastně, že můžeš být součástí jejich kariéry na jejich konci, protože v českém fotbale něco dokázali. Ty jsi vlastně takový jejich mladší nástupce, protože ty už se taky blíží do doby, kdy brzo ti budou říkat starší, teda mladší hráči příjmením. Tak jaký to je s nima hrát vlastně? To snad ještě ne, jenom tak vypadám, já nejsem tak starý. Ale 26 teda jako. Ale je to zážitek hrát jako s Matějákem. Myslím, že nejvíc je to poznat, když nehraje. tak si člověk uvědomí, jak super je hrát s ním. A to samý Marek Suchý, který prostě, ať už třeba se dneska hraje trošku jako jinak a po stoperech se hodně chce, aby to byli v podstatě takový střední záložníci a tak Suchoš je strašně silný, je strašně jako zkušenost má, je pro útočníka vlastně strašně těžký, že když si myslím, že když ho někdo sleduje, tak třeba není tak extrémně rychlej, není vysoký, nemá výskok, nevím, ale vlastně on všechno tohle má, ale má to v takovém svém, je furt v takovém svém klidném módu a obejít ho je, ten si třeba pamatuju, teď ten tam udělal ten sklus na Spartě, on chtěl obejít, tuším, že Haraslín nebo někdo a je prostě strašně těžký ho obejít. Co se týče Boleslavy, a se vší úctou, Boleslav je dlouhodobě vnímaná jako
klub druhého sledu, řekněme, který se nezapojuje úplně do boje o titul. Můžeme říct, že jako fakt. Jaký vlastně máte ten ambice, nebo jak je nastavený ten klub směrem k umístění v ligové tabulce? Bavili jsme se o tom vlastně s panem Trundou, i když jsem přicházel a tak, a je to nějaká delší cesta samozřejmě, ale myslím si, že, nebo co jsem tak měl možnost do toho nahlídnout, což se taky myslím, tak je to rozdíl tím, že jsem třeba starší, tak už do tohohle víc dokážu nahlídnout a vidět tohle, že fakt ve 20 mi to bylo třeba úplně jedno, když jsem byl někde v Liberci a tak. Ale tady mi třeba jde i o to, abychom byli nějak dlouhodobě úspěšní, protože mě to přijde škoda nechtít bejt. A tak je to jako... vidím, že to má nějaký, jak bych to řekl... Smysl? No, že se to jako posouvá v tom, že nechceme být tady ten tým, který jako nikdy do ničeho nepromluví a tak, že ten cíl samozřejmě pro tuhle sezonu nemůže být jiný než ta první šestka a pokusit se hrát o poháry. A určitě to chceme stupňovat. Podepsali se tam nějaký jako smlouvy nový a tak, takže jako co bych chtěl třeba za mě jako pro hráče je samozřejmě by bylo nejlepší, aby tam ty nejlepší hráči zůstávali a nechtěli odcházet jako hned po vydařeném půlroce je neskupovala Sparta Slávie. To si myslím, že díky tomu by tady ty týmy mohly být úspěšný, jak je to fakt strašně těžký, když se někdo ve 20, 21, 22 prosadí na půl roku a vlastně Sparta Slávie ho hned pro jistotu koupí, aby jako ho měli už volně. No. Že si myslím, že tyhle ty týmy na to trpí, že Boleslavy to jsou, to byl Jurásek, to byl Douděra, Pech, teď to mohl být Vasil, Fila tam byl, teď to mohl být Vasil. A myslím si, že kdyby se tohle dokázal ustát, samozřejmě, já ten klub nevlastně nevím, jak je to důležitý finančně a tak, takže určitě by to týmy nedělali, kdyby jako nemuseli. Asi každý chce být spíš úspěšný, než prodávat hráče, ale tohle se to nějak vybalancovat a samozřejmě jako na Spartu, na Slavii to je strašně těžký, to je asi vidět, že... Ty nůžky jsou malinko otevřené. Tak no, ale zase musím připomenout tu sezonu, kdy jsme byli jako v Liberci a to takhle ustřelená byla vlastně Plzeň se Spartou, no možná ne takhle, ale bylo to tak, že se hrálo o to třetí místo a my jsme ho dokázali vybojovat, takže se dá jako držet, si myslím, nahoře teď aspoň na tom třetím místě a uvidíme, jak to bude dál s těma dvouma týmama, myslím si, že moc se toho moc jako nezmění, ale asi v Plzni by to v roce 2008 taky nikdo neřekl, kde bude teď třeba, no. Zmínil jsi fotbalové aktivity, ale co ty fanouškovský, protože je tam dost málo fanoušků, tam chodí do Bolky. Je to docela zajímavý jev a já jsem si zrovna trošku vtipkoval, přišel si, tak jsem vtipkoval, když jste byli u nás teď na Letný, že vlastně v sektoru hostí mi přišlo, že bylo víc fanoušků než u vás doma na domácím zápase. Čím si vysvětluješ, že chodí tak málo lidí, přitom nehrajete vůbec špatný fotbal? My jsme s klukama taky řešili, já nevím, já znám jako chvíli, samozřejmě kluci si říkají, že tak je tady vždycky, nebo tam. A vlastně řešili jsme to teď, že i ty venkovní, myslím, že i v Plzni bylo dost lidí a tak, ale asi na těch venkovních jdou asi všichni jako do kotle, si myslím. A na tom domácím se to jako rozprostře, že jo, takže tím to asi je že tam nechodí, já fakt jako nevím. Myslím, že i tohle chceme změnit, že se pořádají nějaký akce a že vedení na tím přemýšlí a řeší to a dělá všechno pro to, aby lidi přišli. Ale jako, že to není tak zajímavý, já fakt nevím, no. Jako rád bych, aby tam ty lidi chodili, samozřejmě líp se hraje, když jsme třeba hráli teď na té Spartě, než pak, když jsme hráli teď s Teplicema doma a je fakt jako v podstatě mrtvo. A fakt jenom kotle jako řvou a tak, ale kolem skoro nikdo není. Vy jste si v sezóně prošli změnou trenéra, což je vždycky, řekněme, docela citlivý zásah do kabiny a i do toho vlastně, jak se ten tým obecně chce na hřiště prezentovat. Jak jsi vlastně přivítal tvýho vlastně známého trenéra Davida Hloubka? Já už bych ani nespočítal asi ty trenérské změny, co jsem zažil za těch pár let kariéry. Ale tato byla pro mě samozřejmě příjemná, protože pod Davidem Hloubkem jsem odehrál jak v mládeži, protože vlastně tam jsem se vyšvihl odtamtud do ligy a pak
Pak jsem ho měl vlastně na Spartě, když odvolali Zdeňka Šťastného. A pak v Liberci jsem zažil svůj nejlepší půl rok kariéry vlastně pod ním, takže takže já jsem byl rád, myslím, že si přived dobrý realizační tým a že pracujeme, myslím, že pracujeme dobře, jako upřímně můžu říct, že si to myslím, že to zase má to jako smysl, bude to nějakou asi, je to zase něco jiného, než jsme chtěli hrát třeba na podzim a jiný pojetí fotbalu, ale myslím si, že je to dost profesionální a baví mě taková práce. Já zase nechci škatulkovat starý mladý a v případě trenéra Holoubka, nicméně je poznat, že řekněme ještě relativně nedávno byl mládežnický trenér, přenáší si nějaký věci tam odsaď, nebo už je to vyloženě o tom jako být perfektně nastavený, perfektně připravený fyzicky. Neřekl bych, nespozoroval jsem nic takového. Ok. Zdeňku, zeptám se tebe. Padlo tady vlastně, že se potkali už ve Spartě, to bylo tuším po 0-3 na Southamptonu. To byl poslední Zdeňkovo šťastného zápas. Ještě derby potom bylo. Ještě derby, myslím. Jasně. A pak vlastně přišel Holas. On tam už byl. Jasně, a doplnil a doplnil pana Požára. Tak, stal se z něj hlavní trenér. Jak ty vzpomínáš na tuhle éru Sparty? Tím, že jsem slyšel z víc příběhů, ať teď už od mladších nebo těch starších hráčů, tak se to ve mně trošku mísí, jak to tenkrát bylo, protože přijde mi, že každý mi říká něco jiného z bylých hráčů. Jeden mi řekne, že to je český Stramaccioni a jeden mi zase řekne, že byla hrozně super. Takže těžko říct, jaký na to mý názor, ale určitě bylo velice příjemný to, že začal hrát mladý hráč, mě se to teda moc líbilo. Vzpomenu se na Václava Dudla, o kterém jsem už dlouho neslyšel. Takže... No to tenkrát, že tě přerušuju, tam ani nebylo moc já, možná se pamatuju, že nás bylo asi 12 tenkrát z toho kádru jako zdravých, takže... Ale takhle, ten krok udělal a upřít mu to nemůžu, že tam hrál. Možná, že tenkrát dal nějaký břevno možná. A to je jedno. Všelijak, no. Přišlo mi, že tenkrát David Holoubek na to asi nebyl úplně jako ready, na tu Spartu, to úplně něco pro mě jiného. Velký klub, velký tlak. A určitě mu přeju, aby se mu v Bolce vydařila kariéra, ta práce. Kromě zápasu proti Spartě. Jednoznačně, ano. Ale tak jako, ve finále mu to jako přeju, jako, teď to je super, že z jeho pohledu musí být strašně super a taková taky trošku zadosti učinění podle mě i pro něj, že to dokázal jako vyhecovat a dokázal Spartu opravdu ty body. Ale myslím, že čas ukáže. Cítíš u něj takový ten vibe, jako když se začne prosazovat odchovanec, jako hráč. Je takhle. A on jako odchovanec trenér, tak jo, takhle to myslíš. Takhle, protože fanoušci to tak berou, že to mě opravdu zajímalo, jak to bude vypadat v té kabině, po tom, co přijde David Holoubek a začne stavit víc mladých hráče a čekal jsem, co to třeba udělá s Markem Matějovským, protože se tak nějak prosíchalo médii, že jako by to nemuselo být úplně jako dobrý v té kabině, ale očividně se to sedlo. Ale v kabině to má zůstat. Ano, ano. Takže co víš z kabiny? No, já si myslím, že je vidět, že to tak vůbec jako není. No. Že, Podle mě se to jako poučil oproti té Spartě. Podle mě tenkrát dělal až moc velký jako změny v kontextu mix mladých a starých a teď to podle mě jako dobře mixuje. Já samozřejmě tak, jak jsi říkal, jako ta Sparta bylo asi jako velký sousto úplně na začátek, to by bylo asi pro každýho a taky prostě jsme nebyli tenkrát v moc dobrý situaci, takže to fakt bylo složitý. A kdyby on tenkrát nebyl ani trenér, že měl licenci v podstatě. Tak, takže jako ten posun musí být vidět. Takže myslím, že teď, já jsem pak měl i v tom Liberci a myslím si, že se, z mýho pohledu se posunul jako hodně. A říkám, jako ty tréninky mě baví mě to, jak jsme nastavený a super jako realizační tým, že to máme takový jako profesionální, no. A tykáte si, nebo si vykáte? Vykáte. Správně. Jsi biznisovej zase. A ne, tak... Já to chápu naprosto. Ano, děkuju. Jako nějaká autorita tam vždycky musí být, jo? Jo, samozřejmě. To je jako běžný. A je teda pravda, že samozřejmě... On mi teda tyká. No, na druhou stranu asi se najdou případy, já nevím, jak to má třeba Julian Nagelsmann, že jo, to je taky další jako z plejady mladých trenérů, protože když přišel do Bayernu, tak třetina kádru byla starší než on, že jo. Samozřejmě ověnčení tituly a zkušenostmi ze všech možných krajin a soutěží a Julian Nagelsmann vlastně nehrá profi fotbal, že jo. Nicméně, když se teďka zase odprostíme od trenérů zpátky k tvojí kariéře, ty jsi přišel o půl roku před Davidem Holoubkem,
Vladě. Jo, dobu. Vladě, jo. Jasně. Byly tehdy ještě nějaký jiné eventuality, které si mohl řešit? Třeba zůstat venku? Jako, musím říct, že konkrétně jsem to nějak úplně neřešil, byly tam nějaký varianty, ale nic takového, že bych si řekl, že mi to jako za to stojí, no. Takže pak se ozvala Boleslav, volal mi pan Hoftych tenkrát, který pro mě je prostě správný chlap, což je pro mě prostě v tom fotbale nejdůležitější vždycky. A mám ho rád. Psal jsem si s Márou Matějovským právě, měl znaku, který jsem znal a vlastně mě to lákalo. Přesně to, že si myslím, že ta Boleslav, když vidím ten kádr a to, jak, jaký tam jsou jako lidi, že by to prostě mohlo dávat nějak dlouhodobějce jako smysl, že by se to mohlo posouvat. To. Takže to nebereš jako projekt na rok třeba. Já nevím, jak dlouho máš smlouvu, samozřejmě do toho nechceme šahat, ale bereš to, že teďka jsi nastavený full na Boleslav. Určitě a vidíš cestu, že třeba nějakýma postupnýma kružkama třeba zopakujete třetí místo. Jo, jako určitě bych tomu, nebo určitě tomu věřím a hrozně rád bych to tam jako dokázal, protože teď hráli dlouho ty prostřední skupiny a tak a to prostě nikoho nebaví, takže tohle to by jako je jedno určitě z cílu. Ale v těch je hrozně zajímavá postava, musím říct. Já ho vždycky, když ho vidím, toho potkám na Karlově náměstí, přesně uprostřed a potkám ho v zimě a má kraťasy a triko, nechápu. Nikdy to nechápu, vždycky ho potkám a pak veselý jede. To je fascinující. Třeba vím, že tohle téma je taky speciální, ale po druhý se Slávě neozvala, že by si tě tam Jindra Trpišovský zase chtěl vytáhnout. Ne, pak už jsme se... Pak už to bylo pasé. Nebavil. Obecně těchto spekulací, jak jsi vnímal v sobě tu potenciální možnost vyměnit identitu Sparťana za někoho, kdo bude muset pak roztleskávat třeba Tribunu Sever? Tak to bych asi nikdy nedělal, ale... jako David Hovorka. Dělal to? Podle mě, jo. Ale nechci mu křivdit, Už je zaměstnanec party. Ale to měl tenkrát. Takže čistý stůl. Teď na ní nadávají na Slávy zase. Se to přelejíme. No řešil jsem to v sobě samozřejmě hodně a tady to jsem říkal, že já jsem vždycky jsem nosil dres Sparty a já jsem to říkal už několikrát, můj jediný sen od té doby, co jsem se dostal do Ačka Sparty, byl tam hrát celou kariéru a dávat góly a být úspěšný ve Spartě, což se prostě nedařilo a já jsem měl jinou možnost, kterou jsem měl ke zvážení, zvažoval jsem jí, ale nikam se to neposunulo. Sparta už dělala, jak kdybych tam odehrál dvě sezony mezi tím. A pak prostě jsem to řešil po sezóně, vyřešil jsem to tak, že jsem tam nešel. I když to bylo ze všech možných úhlů jako lákavý, tak jsem se rozhodl to neudělat. Než případně posluchači budete schánět další část story, tak Matěj o tom už mluvil v podcastu pro Radiožurnál. Myslím, že na to padly i některé články, jak ze strany Matěje, tak ze strany Sparty, takže případný obrázek si pak můžete dotvořit sami. A nicméně tato story vlastně skončila tím, že ty si v podstatě vypadl z toho prostředí. Bylo už i to prostředí pro tebe nějakým způsobem jako demotivující nebo toxický, když použiju tyhle výrazy? Jo, bylo určitě. Jsem si potřeboval psychicky odpočinout, asi tak bych to řekl nejlíp. Když se mě někdo na to ptá, co ten rok, jako, tak říkám, že jsem si hrozně psychicky odpočinul po těch letech. Jak bys to viděl ty? Odpočinul bys jsi někde v zahraničí na rok, veď, Mallorca, pohoda. Já bych to určitě udělal jako Juda, ale bych do Španělska, udělal bych si to ten půl rok hezký. Ale a to zrovna udělal ten nejhorší člověk, na tohle, co je zavřený doma furt. Jo, ale tak může být zavřený doma a na smůčku, no. Ale udělal bych to asi úplně stejně jako fest, Juda, no. Ano. Ale v obejváku tam to může být na Sibiři. Hlavně když to topíš, jo. Kariéru ještě samozřejmě jsem tady za tebe udělal hrozně starýho hráče, protože tě nějakým způsobem znám. Ty to musíš tak budou strašně šát, ani možná to. Ale jako stává se mi to strašně často. Na Bohemce mě bylo, já nevím, 23 a jako lidi si myslí, že mě je 30, jako se vždycky každý divo, že nosím věci a to. A já si myslím, že to bylo třeba i tím, že mě lidi znali
už dorostu, jako, že si myslím, že to je tímhle stream. A hned jsi jako do ligy, vlastně. No, a jakože všem přijde, že mě znají strašně dlouho, mi říkají, jako. A takže se mi to stává, říkám, mě je 26, jako já nekončím kariéru. Mně to přijde taky, když se známe jako hodinu a půl, tak oficiálně. Nicméně ne, tak samozřejmě my fanoušci ty příběhy z těch televizí máme různě zkreslený, různě to prožíváme, zvlášť jako Spartani, který zažili devítiletku, která nebyla úplně jako top, že jo, bez titulu. A vlastně těch kolotočů, když jsme tady mluvili o sezóně s Davidem Holoubkem, v té sezóně jsme měli 5 různých trenérů, pokud jako to dobře počítám, takže jsme rádi, že zase Spartan, taky říkal jsem to minulý díl, že to sedlo. Že vlastně teďka můžeme si dovolit řešit kauzy typu Preciado, který nás jako baví. Ano, takže ano. Vlastně na tom hřišti jsme nějakým způsobem úspěšní, že to je fajn změna. Samozřejmě nás asi jako mrzí z tvýho pohledu, že si u toho nebyl celou dobu. Nám říkal, že si přišel rok po titulu a... No něco takovýho, a rok před jsem odešel. Takže je to možná moje chyba, no. A nebo je to moje chyba. Ale je nás tam víc takových. Tak ty cesty v té kariéře, že jo. Ne, já jsem chtěl ještě navázat na ten zápas s tou Bolkou, že samozřejmě mohli jsme to řešit, že to mohlo to být ještě příjemnější. Já jsem četl nějaký zajímavý jako komentáře fanoušků Sparty, že nechápou, že už si vytratil to spartanství, že jsi nedal vlastní gól, aby si Spartě pomohl. Ty ve boji za svoje plány, tak mohlo to být nějaký příjemnější, no. No jednou mi to tam ale ulítlo, no, to si pamatuju. Dobrá, když se ocitnu ve vlastním vápně, tak to je pohroma, takže já se cítím se dobře v tým druhým, ale tam, já tam to vždycky smrdí penaltou nebo něčím, já jsem tam vždycky takový... jako v jenom nejnutnějších případech se tam dostávám. A jednou jsem tam prodlužoval nějaký balon byl a já jsem to dával kolenem za sebe, protože tady už byl hráč, já jsem to dával kolenem za sebe a nakonec to jako pro nás dobře dopadlo, ale tam ty hrozí. Pryč odtud. No. Pryč odtud, to pak by kluci v kabině asi koukali, že jsi zdal vlastního zrovna Spartě, no. Tak, Spartani a Spartianky, děkujeme, že jste nás doposlouchali až sem. Zbytek epizody si můžete poslechnout a vidět na herohero.co/spartianskenoviny. Díky moc. Což si myslím, že by se nestalo, kdyby byl na obou, ale neměl jsem stabilitu na jedný a on mě prostě odhodil a já jsem dopadl vlastně rukama za sebe a ještě na hlavu po kameru. Kam až sahaly tvoje myšlenky na přestup? Tak mě vůbec nenapadlo, jako kde budu bydlet, co udělat bez mámy, to prostě jsem se sebral a šel jsem v 18. Říkám to vždycky všude, úroveň ligy se pro nás, skor pro vás, pro Spartě nedá nejlíp ukázat na Serencenovi. A stalo se ti někdy, když se za to někdo přišel a říkal třeba, hele, to je Lukáš Uliš, už vidíš si se mnou, že si tě zpět? Před letnou, když stáli, tak mi dávali furt čelustku. Čelustku mi dávali. Hráli jsme špatně, i Pavel Kuka vlastně, co se podíl na tom přestupu, tak říkal, že takhle špatný tým tam jako neviděl dlouho.